Čauec. Momentálně jsem teďka dohrál videjko na YouTubeko ohledně veškeré info momentálně, kde se nacházíme, proč jsme zase někde jinde a jak budou probíhat streamy, budeme ještě streamovat, budu ještě hrát Fortnite a další informace najdeš pouze teďka momentálně na YouTube, takže běž, je to 5minutové video, takže dojdi se tam kouknout na to, budeš tam mít veškeré info ohledně, co je v budoucnu a veškeré, proč jsme tady a takové ty věci, co jsem říkal už teďka na začátku videa. A tím pádem, až koukneš to video, tak nezapomeň dorazit na kick.com/Crysin, kde začínáme hrát Mafii a dáme nějaký pokec, můžete se to na nějaké veškeré otázky, které vás teďka zajímají. A takže tak a jinak můžu slíbit teda, že zítra začíná první Ofiko stream a dnešním dnem opět začínáme streamovat každý den od pondělí do pátku, takže naběhni na to video, zkoukni ho a